Pochází z divadelnické rodiny. Jeho otec, Václav Kotek, je hercem v divadle Járy Cimrmana a maminka Alena vystudovala produkci na DAMU. Kromě činoherního a filmového herectví se věnuje také moderování a dabingu. 7. ledna 2011 premiéra v divadle Járy Cimrmana, kde vystoupil ve hře Vražda v salónním kupé v roli praktikanta Hlaváčka. Premiéra se uskutečnila v kulturním sále kině v Janských Lázních.